změny v kádru, začneme příchody. Tak příchod, přišel Honza Kuchta. Slávě na rok a půl dlouhý hostování. Nějaký příchody ještě se očekávají. Nechtěl bych teď být úplně konkrétní, abych něco nezakřík. Samozřejmě je to v jednání, bude záležet na spoustu okolností, na spoustu věcech. Další věc je, že dáváme šanci našim odchovancům, což si myslím, že je další pozitivní věc. Konkrétně Knapík Radosta. Takže ty mají šanci se ukázat v kádru. Myslím si, že to bude pro ně velká škola, protože když si vezmu 20 let nazpátek, tak pro mě s Vořechem to byla obrovská škola a věřím tomu, že to chytějí kluci za správný konec a že se o to porvou a samozřejmě si oťukají, že jo, jak to chodí v tom dospělém fotbale, jak to chodí v kabině Ačka, takže to je další pozitivum. Máš za sebou teda první velký přestup, Alexi Krále, jak jsi spokojený, jak to dopadlo? No tak super Vánoce, jinak musím říct, jako nic jiného jsem nedělal, než že jsem s Honzou Nezmarem telefonoval dnes a denně. Myslím si, že jsme se slyšeli hodně často a jak to dopadlo, já si myslím, že Alex s těma svýma výkonama, jak hrál na podzim, tak na sebe upoutal, že za prvý už tady nemusel být, protože každý víme, že měl přestoupit do Bordeaux, což nakonec to sešlo a takže dost rezolutně nás oslovila Slávie, nějaké ještě jiné nabídky tam byly, ale Slávie byla konkrétní a Alex je ve Slávii. No. Kromě Honzy Kuchty na hostování připlul nějaký balíček peněz, takže teď co s ním uděláš? Tak co s ním udělám? No, jak už jsem říkal v některých rozhovorech, určitě se neunáhlím nebo neunáhlíme a nebudeme teď zbysile kupovat hráče, kterýho si myslím, že až tak úplně nepotřebujeme. Já si myslím, že ty kluci, co tady jsou v kádru, tak ukázali jasně na hřišti, že ta síla toho kádru je kvalitní a věřím tomu, že na jaře na to navážeme. Samozřejmě směrem do budoucna budeme dál hledat útočníka, který bude náš, ale teď tím, že vlastně přišel Kuchtič, tak nemáme až tak úplnou potřebu teď zběsile se snažit peníze nějakým způsobem utrácet a pak se modlit, aby nám to vyšlo. Takže tady z toho pohledu se na to koukám dost realisticky a říkám, pro nás byla priorita přivést sem útočníky, což s Jindrasem a s Kuchtičem se nějakým způsobem povedlo. Neříkám, že kdyby se nenaskytla někde ještě nějaká možnost získat kvalitního útočníka, takže bychom do toho nešli, to určitě ne, samozřejmě. Ale já bych to spíš viděl tak, že budeme hledat prostě kluka, který prostě bude dravej a bude chtít tady v Teplicích za nás hrát a tím si myslím, že ty útočníci tu kvalitu mají výbornou a že nám oba dva prostě ty góly dávat budou. Ty jsi zmínil, že ještě pracuješ na dalších příchodech. Útočník to teda asi nebude. Kolik to má být lidí a jestli postově teda můžeš nějak říct, kam hledáš hráče a kolik je teda možný, že někdo přijde? Tak samozřejmě, že počítám do toho i Trubyho, kterýho samozřejmě bychom ze Slávie rádi udělali na přestup. Bude záležet, že jak se k tomu Slávie taky postaví. Další posty samozřejmě odešel nám Alex, je to stopér. Takže asi do každý řady, když by se nám podařilo udělat ještě hráče, tak bychom byli maximálně spokojení, ale řeknu to takhle, musela by to být kvalita, ne kvantita, protože těch hráčů, kterých jak bych to řekl, prostě ty hráči, který by nehráli, tak chci, aby to byli spíš ty mladší hráči, jo, aby se učili prostě od těch Levakovičů, od těch Vondrášků, Krobů a tak dále, a aby nasáli tu atmosféru, aby třeba za rok mohli, za dva mohli být připravený pro Ačko.
A toho stopera řešíš víc třeba, protože tam jako nějaký velký přetlak nemáte? Tak neříkám, že to je priorita. Jak jsem říkal, prostě pro nás ta priorita byla ten útočník, což jsme tím Jindráčkem a tím Kuchtičem nějakým způsobem teď momentálně vyřešili a stoperů máme ve finále dost. Když si vezmu, že máme vlastně Řápka, Čmovše, Hoška a ještě mladýho Knapíka, tak samozřejmě to úplně není to, co by nás bolelo, ale směrem do budoucna, že může se stát, že nějaký stoper nebo obránce ještě by přišel. A odchod nějaký ještě kromě Alexe teď? Tak je tam něco v jednání, ale záleží taky na nabídce, ale spíš ne. Z těch opor, ale ne. To nikdo? Ne. Tak jo. A prodloužení smluv, třeba Admir? Zabýváme se tím, samozřejmě víme, že končí nějaký smlouvy a tím se určitě zabýváme a v nejbližší době to budeme chtít vyřešit. Tak, můžeme. Takže začnu teď novým příchodem, tady už byl Honza Kuchta. Tak vlastně je to útočník, který přišel jako jediná posila zatím do týmu. Co od něj tedy očekáváš? Pracovitost, práce pro mužstvo, dostávání se do šancí a góly, samozřejmě to, co od útočníků. Já vlastně, když si teď mapuju ty Teplice zpátky, takže má nasazenou vysokou laťku, protože tady byli dobří útočníci, že jo, tady když jim ty Mahmutoviče a Feniny a dneska jaké fázi jim, že jo, tak to prostě tady ty útočníci vždycky byli dobrý, jako, tak potřebujeme, aby na to navázal. Laťka je teda vysokou, může jí přeskočit? Já doufám, že jo, je to mladý kluk, tak furt začal ve Slavii v těch mládežnických celkách, nebo celcích, nebo jak se říká, a zvedal se v Bohemce, teď podával dobrý výkon na Slovácku, tam jsme si ho vyhlídli a měl i jiný nabídky a jsem rád, že se rozhodl pro nás. Ty jsi pro něj hodně stál. Mám rád útočníky, který nejenom stojí na půlce a čekají na center do vápna, to se může bez partě, tam je to hodně centrů ze stran. My jako v Teplicích potřebujeme mužstvo, když chceme hrát hodně nahoře a hodně aktivně, tak pracující útočníka, běhavý útočníka, útočník, který se není líný se vrátit dozadu. Fanoušci spekulují hodně, může nahradit gólama Vanička? Hodně to řeší, jestli... No tak jako je menší postoj, takže Vaniček dával hodně gólů po centrech ze strany, to je tady pořád dokola, ale koukali jsme se po republice, kdo by mohl nahradit Vanička, no takový typologicky tady nikdo není od odchodu Libora Doška, takový hráč prostě není, no tak chceme hrát trošku jinak a tak jsme si vyhlídli útočníka do toho našeho systému. Znamená to, že se hodně změní hra Teplic třeba na jaře, že budete teda... No, změní. Chceme navázat tím, co jsme končili, že jo? Takže nechceme být zalezlí, chceme napadat vysoko a ten hráč nám do toho zapadá. Jak hodně může chybět Alex Král a vlastně ta jeho na defenzivního hráče dobrá kreativita a to, že dokázal hrát? Tak může to být problém, to nezastíráme. Nebál se to vyvést, zase hrál levýho stopera a hrál nám ho. Je to pravonohý hráč a hrál nám levýho stopera, takže taky jsme se hledali po nějakým levonohým stoperu. Nenašli jsme nic adekvátního, co by nás zaujalo, takže zatím v tuto chvíli si pomůžeme hráčem, který tady máme. Máme tady 4 stopery, dáme šanci mladému Knapíkovi. Takže problém to být může, no ale takhle. Před rokem hrál ještě Král za juniorku za mě, takže snad něco najdeme, no uvidíme. No. A v přípravě teda, je tam něco, na co se chceš speciálně zaměřit, třeba na co víc se podívat? No, chceme mít dva systémy, aby jsme měli zažitý, aby jsme dokázali, jak vždycky jsem to tady říkal, prostě během zápasu to systémově změnit, aniž bychom střídali. Další věc je ta, že máme 11 zápasů dokonce té základní tý hrací doby nebo toho systému, jak by se to řeklo. A pak uvidíme, jaký budeme z části a jak dlouho ještě budeme hrát, jedna věc. Druhá věc je taková pro nás nepříjemná, že Kuchta a Trubač nemůžou hrát první kolo na Slavii, takže já tady budu něco připravovat, ale první kolo to být nemůže a vlastně z Boleslaví druhý kolo to může být úplně jinak, že jo. Takže na to se musíme zaměřit, aby jsme našli nějaký konsenzus, protože nemůžu celou dobu hrát, nebo to se hrávat bez Trubače a bez Kuchty, když vím, že první kolo hrát nemůžu, jo, takže musím ten konsenzus najít, no a
Máme tady méně hráčů, protože my jsme měli 25 hráčů na tréninku, vlastně na tom tréninku, když jsme hráli na dvě, tak pět hráčů nemohlo hrát, takže my jsme vlastně teď máme 7 odchodů a jeden příchod, že jo? Takže my jsme vlastně chtěli, jako, aby odešla kvantita a aby přišla kvalita. Já si myslím, že v podobě Honzy Kuchty ta kvalita přišla, takže já jsem za to rád, že prostě teď jsme na 20 hráčích i s našimi mladými, s Radostou a s Knapíkem, takže se šířkou kádru já jsem spokojený, ale teď prostě pro nás je ten úkol systém a pro nás je úkol, jak vyřešit to, že první kolo nehraje Kuchta a Trubač. Jak se díváte na ten institut, že nemůžou hrát proti svým? No, názor na to mám, ale já když jsem byl ve Spartě, tak z pozice Sparty jsme taky těm hráčům zakazovali, nebo Sparta zakazovala hrát, nevím, no já mám na to názor, že by ty hráči jsou jich, tak by hrát měli, že jo, tak jsou to jich hráči, tak aby se rozvíjeli, no, ale je to rozhodnutí Slávy, já ho plně respektuju. V přípravě teda vás čeká domácí Umělka nová? 14 dní, teď budeme na Umělce, máme tam 3 zápasy, teď německý Düsseldorf, máme tam Mansdorf a máme tam Táborsko. Odlítám 21. na Kypr, kde de facto máme, jsem chtěl jenom 2 zápasy, nechtěl jsem tam moc zápasů, tak jenom 2, tam máme ty Poláky a Rigu, jsou snad potvrzený, no, takže to jakoby plnohodnotně stačí, no a potom máme předjednaný Velvary, ale zase nevím, jestli odehrajem, protože až po prvním mistráku začíná UEFA, takže Slávy bude hrát ve čtvrtek, takže si myslím, že třeba Svaz nám to přehodí už na pátek nebo na sobotu a my na to budeme reagovat tím tréninkovým cyklem před tou Sláví, jestli tam budou ty Velvary nebo ne. Řekněme, jaká je ta Umělka, jestli jste si to prošel, to je nová. Takhle, Umělka je fantastická, výborná, já jsem tady byl před těma lety a byla tam ta tvrdá malinká, takže tato umělá tráva je skvělá, ale pozor, je to pořád jen umělá tráva a když mi někdo řekne, že prostě je to skoro stejný, tak je to blábola. Takže osmička bude, jako už nastáhlo, nebo to je jenom provizorní? To já nevím, jako teď jsem nic sice dostal, ale nevím, jestli to bude provizorní, nebo jí dostanu natrvalo, ale tady to nosili jako legendy, jak třeba 9, tak 8, tak nevím, asi to budu, buď to, když jí dostanu, tak nesmím prostě jakoby nic vypustit, ale to je prostě jasný, jak bude v tom zápase, ale nevím, jak to fakt bude. Co teda, Honzo, očekáváte od toho angažmá? Tady je to hostování na rok a půl, což jsme zrovna říkali, že je hodně neobvyklý, ta délka. No, jsem rád, že to takhle jakoby povedlo i na dlouhou dobu, že si zvyknu prostě na nějaký ten určitý styl, protože teď jsem měnil jakoby působiště po půl roce. A na tom Slovácku sice, když to bylo jako na rok, tak když přišla jakoby ta nabídka z Teplic, bylo těch jakoby nabídek víc, ale Teplice přišla jako první, tak jsem se prostě rozhodnul pro Teplice a měl jsem je už dlouho v hlavě, prostě před 2 měsíce před koncem ligy, tak jsem rád, že se to povedlo. A je to tak, že hráč to bude tak trošku jako takový polopřestup, protože vlastně třeba se přestupuje, že na 2 roky, na 2,5 roku a že tohle vlastně... To máte pravdu, já jsem si ty Teplice vybral, protože jsem sem chtěl. A hlavně tady mám jakoby kamarády, jak Dana Trubače, tak Patrika Žitního a ty mi Teplice jedině doporučili. A prostě jsem rád, že se to povedlo a budu makat, abych byl týmu prospěšný. Máte na hradě Davida Vánička, což teda nebude zrovna jednoduchý úkol. To máte pravdu, že nebude, ale on, David je takový jiný typ, než jsem já. A já se to zase budu nahradit tou svou, co mě je vlastní tou hrou a týmu třeba budu prospěšný úplně jinak, ale ty góly bych samozřejmě chtěl dávat. On jich dal teda hodně, z loni 10, na podzim snad 7, čili máte takovou metu. Mám metu a hlavně když se bude vyhrávat a když třeba aspoň třeba ty asistence by se mi povedly, ale ty góly, od toho je tam útočník, aby prostě ty góly dával a když si myslím, že se bude dařit týmu, tak se bude dařit i jednotlivcům a ty góly prostě budou padat. Trenér o vás hodně stál, což je vždycky fajn, když přijde do nějakého manšaftu, kde ho chce nějaký manažer třeba nebo funkcionář, trenér moc ne, tak to má pak ten hráč daleko složitější. To jsem právě trenéru Hejkelovi rád nebo vděčný, že takovouhle důvěru ve mně má. Já jsem s ním mluvil, nebo on se mnou prostě mluvil na rovinu a já jsem mu řekl, že ty Teplice mám na prvním místě a jak s panem Vachouškem jsem se bavil, tak i Slávě, tak můj agent, tak upřednostnili jsme prostě Teplice a to hostování na rok a půl taky tam hrálo jako velkou roli, že abych neměnil ten klub prostě po půl roce.
A s trenérem už jsme se teď právě bavili, tak mi řekl jakoby ty jeho představy a prostě uvidíme, jak to bude teď v té přípravě pokračovat nebo probíhat a jsem rád, prostě jsem tady. Představy má jaký ten? To si nechám pro sebe. Ale odkýval jste mu to? Odkýval jsem to a i zasmáli jsme se trošku. Tak. Jo, bylo to jiný. Bylo to, on měl i plány jakoby se mnou ještě jiný a říkám, že asi, že tohle to asi nezvládnu zrovna jakoby tenhle ten post, ale kam mě pak trenér dá, tak jakoby tam budu hrát samozřejmě, ale ví, že si mě vzal do útoku anebo na ty útoční pozice, tak to nějak v průběhu přípravy to budeme snad pilovat. No. Na stopera vás nechtěl, jo? To ne, to určitě ne. A na jaký teda zmínil post? Zmínil post, to si fakt nechám pro sebe, to je ještě takový, to mému odkryvat. A trenér právě jako naznačil, že on je komunikativní, že tady si ho hráči oblíbili. Já jsem měl takový jakoby zprávy, ptal jsem se právě od kluku, co znám a nehrálo to, jakoby hrálo to ne jako takovou velkou roli, ale já jsem po komunikaci jakoby s ním jsem byl jakoby hrozně rád, jak se mnou mluvil a věděl jsem, jakoby, že je komunikativní typ a že s hráčem si dělají jakoby srandičky nějaký nebo to, ale prostě jsem rád, že si mě vybral. A vlastně pořád budete hrát Slávě, to znamená jednou touha třeba za ten rok a půl se tam vrátit jako už o toho ligový hráč, nebo myslí tak fotbalista daleko, nebo teď prostě se soustředí na Teplice? To ne, jako já nemyslím takhle jakoby dopředu, protože teď jsem tady v Teplicích, chci tady odvíst dobrou práci pro tým a hlavně mít i z toho jakoby dobrý pocit. A protože teď jsem se i přestěhoval jakoby blíž domů a chci prostě pomoct Teplicím. To je prvořadý pro mě. A kde se bydlel nebo blíž domů? No, já jsem od Děčína, ale teď jakoby se zpřítelní nejspíš přestěhovám k Praze, ale teď tady zatím budu bydlet tuda na Trubače. Jo, takže to bude. Kde bude vařit? No, asi vaření spíš asi necháme do restaurací možná. Jak se na Slovácku vzali teda, že odcházíte? Na Slovácko bylo to takový, když přišel trenér Svědík, tak se mě zeptal, že jestli ty Teplice jsou pravda, jsem mu to odkýval, že jo, mluvil jsem s tím prostě na rovinu a on to tak chtěl, protože jsem ho už znal z dřívejška a že to chci jakoby přijmout tu nabídku. Tak už jsem pak jako nehrál, chodil jsem tam jakoby z pozici žolíka, ale pro ten tým si myslím, že jsem byl jakoby prospěšný, když jsem tam chodil jako střídající hráč. A teď musí hledat náhradu, no, ale to už není moje, s proměnutím starost. No. Ale 4 góly to se cení, protože to se, je to liga, no. To se cení, ale mohl jsem jim dát třeba, mohl jsem jít ještě třeba o 3 víc, protože jsem měl ty šance, když jsem měl dost. A i když jsem jakoby moc třeba už pak nehrál, tak ty šance stejně přicházely, dostával jsem se do toho. Akorát je škoda, že jsem prostě těch gólů nedal víc, ale i za ty 4 prostě jsem rád. Proti Slavii gól nedáte, protože hrát nesmíte? Nehrát nemůžu, tak to mě jako, mrzí mě to, že protože na to se těším, na ten start ligy, tak se mi ten týden, bo přidá se mi ta příprava, ale pak už na tu Boleslav budu připravený a budu se těšit, až tady vyběhnu na Stínadlech. A je to nepříjemný právě, že trenér vlastně musí pak připravovat tu sestavu taky bez, on nám to i naznačoval, vlastně bez vás a bez Dana, takže... Je to takový, je to nepříjemný, protože když se jakoby připravujete a pak víte, že to první kolo nemůžete hrát, tak to je takový jiný nebo zvláštní, ale tak jsme to nějak teď přijmuli právě s Danem, protože jsme tam byli oba dva u trenéra v kanceláři, ale na ten druhý zápas budeme prostě připravený a doufám, že vy tady vyhráme.